Vladimír jsme se vybrali, protože nás fascinuje její životní příběh. Její příběh je vlastně taková pohádka, která má vlastně spojení s naším Dynamem a má to happy end a je to krásný, jak to probíhalo, jak to vlastně to návaznost, když tenkrát vlastně před posledním baráží Dynamo už tam prostě mířilo, oni zjistili zákeřnou nemoc, tak ona napsala dopis do kabiny. Dala ho tam, my jsme to všechno věděli, že tam dává, kluci se tam vylepili, takže vlastně bojovali i pro ní. Ona dávalo jí to energii, dávalo jí to sílu, jo, takže ona začala bojovat svou nemocí. Dynamo vlastně nespadlo, ona svůj boj vyhrála a pro nás to je taková pohádka, která má krásný konec. Je energická a je vlastně nepředvídatelná. A kamarádská, dává do fandění srdíčko. Fandí tak dlouho a fandí za každých okolností. Ona je jedna z mála fanoušků, kterýho jsem v životě neslyšel nadávat na Dynamo, i když jsme byli na padáka, tak od ní jsem neslyšel, že by ty hráči nebo někdo. Ta prostě fandí za každých okolností. Jak dlouho fandíte Pardubicím? Od roku 1972. Co vás k hokeji přivedlo? Pan ředitel nás vzal na 50 let Tesly, mám takové tušení. Když viděl, jak jsme nadšený, tak pak koupil pernamentky, takže jsme jezdili na každý zápas se školou. Jak ten vztah k tomu sportu jste si získala? Mně se to líbí, jak oni jezdějí, jak prostě reservou a to mně se to prostě líbí. Jak často chodíte na hokej? No, posledních 10 let chodím pravidelně. Ta jižní tribuna, to je, tady to prostě žije, to je jedinečné místo. Tohle místo je jenom vaše místo? Tohle místo je jenom moje místo. Fandíte taky? Myslím, jako nejenom, že tu stojíte, ale i hlasitě? Ano. I si zaskáču. To sice mě jde těžko teď po té nemoci, ale i si zaskáču. Jaký ten pukřik se vám líbí nejvíc? Moje milovaná červeno-bílé naše barvy jsou. Já jsem slyšel, že hokej vám zachránil život. Jak se to dá popsat? Hokej mě zachránil život, protože jsem nebojovala a nebojovali ani kluci. A já jsem říkala, sakra, musíme to vybojovat, takže jsem začala prostě chodit na hokej, i když mě bylo špatně. Já jsem chodila na ty chemoterapie, zle mě bylo, ale na ten stadion jsem se dostala. Třeba jsem tady byla 1/3, někdy jsem vydržela 2 a šla jsem domů, jo, ale musela jsem tady s těma klukama bejt. Vy jste poslala dopis klukům, kterým jste se z toho všeho vlastně vypsala. Když to shrnete a stručně, co v něm bylo? No, hlavně v tom dopise bylo, že prostě oni nebojujou, že mně to připadá, že nejsou srdíčkem pro Dynamo. Že prostě do toho musí dát víc než ty síly, že do toho musí dát i to srdce. Víte, jaká byla jejich reakce? Údajně ten kamarád, co to čet, tak říkal, že někteří měli slzy v očích. Čím pro vás je tenhle ten prostor? Jižní tribuna je pro mě rodina. Tady se prostě cítím strašně dobře. A já odsaď jdu vždycky úplně nabitá energií. Jmenujete se Vladislava, ale? Ale říkají mi všichni Bludimíra nebo Bluďo, na mě volají, protože taková přezdívka už byla na základní škole, takže já jsem si nechala udělat dres, kde jsem si dala napsat Bludimíra. Tak na mě křičej, hele Bluďa, ahoj Bluďo. Co vám vlastně jakoby za těch 50 let ten klub nepřinesl? Já prostě chci zažít v těch 100 letech tu zlatou medaili. Prostě zlato, ještě jeden pohár, já se chci dožít ještě jednoho poháru.